druhém kole prezidentských voleb se rozhodne o příští hlavě České republiky. Gymnázium Otrokovice nabízí budoucím studentům přípravné kurzy. A otrokovičtí panteři finišují v základní části extraligy. Dobrý den, vítám vás u posledního lednového zpravodajství televize Otrokovice. V pátek a v sobotu se koná druhé kolo prezidentských voleb. V době natáčení tohoto týdeníku ještě nejsou známy konečné výsledky, ale jedno je už jisté. Rekordní účast přečila všechna očekávání. V pátek, tedy první den voleb, přišlo volit nového prezidenta jen do půl šesté téměř 35% oprávněných voličů. Lidé dostávali volební lístky přímo ve volebních místnostech a vybírali už jen ze dvou kandidátů. Předběžné a neoficiální výsledky voleb a jméno příštího českého prezidenta budou známy v sobotu zhruba okolo 16:00 odpoledne. Kdo navštívil v poslední době městský úřad, zcela jistě si všiml nové elektronické úřední desky přímo u vchodu do radnice. K čemu slouží a jaké má výhody, vysvětlí místostarosta města Jiří Veselý. Elektronická úřední deska u vstupu do městského úřadu je plně nasazena v plném provozu. Skončila měsíční doba testování, kdy jsme ladili určité detaily. Se tam najde informace ohledně městského úřadu, kulturních akcí, informace o městě pro turisty, takže je předpoklad, aby byla hodně využívána a k tomu vlastně ve smyslu slouží. Budou moci občané či návštěvníci města tam nalézt informace i úředního charakteru? Samozřejmě tato deska plní jednu z těch rolí úřední desky, takže tyto informace tam budou jsou vlastně jedním z primárních důvodů, proč byla zřizována. Rozsah některých informací povinně zveřejňovaných byly velkého rozsahu a těžko se to vlastně dávalo na standardní vývězky. Když to v tom elektronickém formátu lze tyto informace prakticky bez problémů uveřejnit. Gymnázium Otrokovice opět otevřelo dveře veřejnosti, rodičům a žákům, kteří by měli zájem na této škole studovat. A další akce ještě gymnázium chystá. To už ale prozradí přímo ředitel školy. Gymnázium Otrokovice jako každý rok chystá dny otevřených dveří. Už po několikáté samozřejmě nás mohou rodiče a žáci, budoucí žáci navštívit. Ten den, který je v této chvíli aktuální, je 8.2. Je to den, kdy samozřejmě žáci mohou navštívit školu, mohou se podívat celých mým prostorami projít a samozřejmě mohou navštívit i eventuálně ve výuce některé vyučující a podívat se, jak to tam vypadá. Cílem toho dne otevřených dveří je nasát atmosféru té školy a mít jakýsi pocit, jak to tady vypadá, jakým způsobem by snad budoucí studium mohlo vypadat. Navíc nabízíme všem studentům možnost přípravných kurzů. Přípravné kurzy jsou pro nás jakýmsi benefitem, který poskytujeme těm žákům přihlášeným, kteří mají zájem prioritně studovat na gymnázium Otrokovice, nebo je to jedna z jejich dvou voleb. Ty kurzy máme zdarma, na rozdíl od některých jiných škol, a cílem je toho žáka připravit na ty testy. Ty testy jsou centrálně zadávané z češtiny a z matematiky, takže my ty testy samozřejmě máme z předešlých let, takže procházíme úlohy typové a snažíme se tomu žákovi vysvětlit, jakým způsobem se daná úloha řeší a jak si ho naučit ten způsob toho řešení, aby se rychle dostal k výsledku. Takže já všem budoucím uchazečům a budoucím žákům doporučuji, aby se těch kurzů zúčastnili, protože je to opravdu nejlepší příprava, kterou mohou jaksi absolvovat. Navíc opět vstupují do prostředí té školy, to znamená vstupují tam, kde se potom ty přijímačky konají, znají už ty kantory, kteří eventuálně budou ty přijímačky zadávat. Takže samozřejmě tam odpadá potom ten budoucí stres, který by se tam objevil. Proč by se měli vaši potenciální studenti hlásit právě na Otrokovické gymnázium? Proč? Protože si myslím, že jsme nejvšeobecněji pojatá škola široko daleko. Gymnaziální vzdělávání je v této chvíli velmi široký pojem a taková ta historická podoba, že žák je vzděláván všeobecně, už zdaleka neplatí. V této chvíli je velká libovůle ředitele školy a pedagogického sboru, jak ten učební plán upravit, a my jsme zůstali jako jediní v rámci Zlínského kraje věrni té historické podobě. To, což znamená, že žák u nás
nuceně, v úvozovkách nuceně absolvuje všechny předměty, ale na druhou stranu ten obrovský benefit je, že není ničím omezován ve čtvrtém ročníku v jeho volbě budoucí vysoké školy. Půjdu-li na Zlínská gymnázia, do Holešova, do Hradiště, tak vždycky budu jakýmsi způsobem v některých oblastech méně vzdělán a tedy logicky budou mé šance na vysokých školách v některých směrech omezené. Notabene se tam třeba ani nebudu moc hlásit, protože mé znalosti nebudou dostatečné. Hraje určitou roli i to, že jste svým způsobem takové rodinné gymnázium, taková rodinná škola? Rodinné gymnázium hraje roli prioritně potom v těch vazbách, které se vytváří. Ono to má samozřejmě velký význam už při tom studiu, protože jakýmsi způsobem se mě asi lépe studuje na škole, kde znám od toho oktavána až po toho primána ty žáky, ale ono je to velký benefit i do budoucna, protože my, když pořádáme jakoukoliv akci, která je určena pro veřejnost, tak tam potkáváme své bývalé žáky a oni už tím, že tam na tu akci přijdou, tak jednoznačně vyjadřují svůj vztah k té škole, vyjadřují vztah, že je ta škola nějakým způsobem oslovuje i v budoucnosti. A oni tam chodí rádi i proto, že tam potkají zase stejné kantory, ale samozřejmě i své bývalé, byť spolužáky nebo minimálně žáky, které zažili na té škole. Takže jako já si myslím, že ta setkání jsou vždycky příjemná a ta komunita je relativně semknutá, což je velká výhoda. Na závěr jedna důležitá informace. Jaký je nejzazší termín podání přihlášky? Nejzazší termín přihlášky je 1. března, to znamená v podstatě na konci února by tady ty přihlášky měly být za všech okolností, s tím, že žák samozřejmě podává tu přihlášku tady na podezřelně školy, je zaevidován a následně je samozřejmě kontaktován. My už na stránkách školy máme veškeré informace, které se toho týkají, ale máme už ty přípravné kurzy v podstatě od poloviny února, čili ještě předbíháme termín podání té přihlášky, ale jakýmsi způsobem umožňujeme už těm žákům, aby se dopředu mohli připravovat. Každým rokem se vedení města setkává se zástupci sportovních organizací, aby jim sdělilo a vysvětlilo podmínky poskytování dotací. Letos se setkání uskutečnilo v Městské galerii. Tak jako každoročně zastupitelstvo města Otrokovice schválilo finanční prostředky na podporu tělovýchovy a sportu v Otrokovicích a my tradičně organizujeme setkání se zástupci sportovních klubů a organizací a dnes je ten den, kdy se všichni společně potkáme, kdy ze strany města Otrokovice, zástupců města Otrokovice, pana starosty, místostarosty a členů komise sportu, mládeže a tělovýchovy představíme dva schválené programy, a to program na podporu činnosti sportovních klubů a organizací a program na podporu mezinárodních mimořádných akcí. Oproti předchozím letům se finanční prostředky navyšují. V letošním roce je navýšený rozpočet do celkového paragrafu tělovýchova o skoro 2 miliony korun. Konkrétně na dotace na činnost je to o 300 tisíc korun, na mimořádné akce je to o 50 tisíc korun. Ale celkově to dělá 2 miliony korun. Město samozřejmě sport a kulturu sleduje ostřížím zrakem, protože samozřejmě sportovců je v Otrokovicích relativně hodně a těch, kteří mají priority kultuře, přibývá. Takže dochází k tomu, že se vytváří situace, že je potřeba věnovat větší finanční prostředky každým rokem právě do těchto dvou oblastí. Takže dnes setkáváme se sportovci, tuším, že v příštím týdnu to bude setkání s kulturou, takže já samozřejmě očekávám stesky těch, kteří se starají o sport v Otrokovicích, že mají stále málo finančních prostředků. Nicméně je potřeba si uvědomit, že každý ten klub, který provozuje sport v Otrokovicích, nemůže mít jenom nataženou ruku a chtít, aby město sanovalo veškeré jejich náklady, ale musí si vytvořit také v tom celém výboru prostor pro toho, kdo se bude snažit ty finanční prostředky zhánět. Samozřejmě tady pokulhává samozřejmě ještě jakoby podpora ze strany státu, protože víme, jaká je aktuální situace na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy a vnímám to, že na začátku roku bývají problémy opravdu s financováním.
zpracováním, protože prostředky doputují k těm subjektům poněkud později a u nás máme takovou výjimku, že v minulosti to bylo nastaveno tak, že dokonce prostředky dostávali až někde v září a to prostě je naprosto nepřijatelné, takže my jsme to urychlili a ty prostředky finanční doputují k těm subjektům dříve. No tak určitě to bude výrazná podpora otrokovickému sportu i do těch malých organizací. No a bude záležet, jestli si jednotlivé organizace požádají, že o příspěvek tady na dotaci na činnost, no a na další sportovní akce, které se na území města budou konat. Otrokovičtí Panteři finišují v základní části extraligy a snaží se v posledních zápasech urvat body a skončit v první čtyřce nejlepších. Ta jim zaručuje nejen výběr partnera v play-off, ale také výhodu prvních domácích zápasů. Tak aktuálně nás bývá dokonce za základní části pár zápasů. Bojujeme o první čtyřku, aby jsme začali play-off doma. Myslím si, že všechno máme ve svých rukách a když jako kdyby ty soupeře, které bychom měli papírově porazit, porazíme, takže bychom se do té první čtyřky mohli dostat. Zásadní věc, že bychom začínali sérii doma, samozřejmě doma je u nás známé, že doma hrajeme vždycky líp, takže si myslím, že by se zvýšily šance i v play-off. Otrokovičtí Panteři v minulosti ještě nezažili přímé boje o umístění v první čtyřce. Teď mají mimořádnou příležitost a to také díky posilám zvenčí. Aktuálně si myslím, že toto kvalitou toho kádru hodně nám pomohly posilit se Vítkovi a myslím si, že jsme konkurenceschopní těm top 3 týmům v Česku. Na závěr se podíváme do sousedního Zlína, a to přímo do Městského divadla. To chystá ve druhé polovině sezony řadu premiérových inscenací a také jednu novinku pro návštěvníky. Budete mít možnost z toho vyklouznout, když mi řeknete vše, co víte o panu Jeanville. Čeká nás jedno velice výrazné jubileum. Na konci ledna oslavíme 200. reprízu našeho permanentně vyprodaného diváckého hitu Splašené nůžky a samozřejmě rodí se i nové, velice oblíbené divácké kusy, ke kterým se rozhodně v posledních měsících řadí muzikál Noc na Karlštejně, který zase dokáže vyprodat velký sál. Aktuálně se v Městském divadle Zlín pracuje hned na třech inscenacích. Na zkušebně číslo 2 se zkouší Drahá legrace, což je francouzská komedie, která se zkouší pod taktovkou našeho uměleckého šéfa Patrika Lančariče. Pan Jan Antonín Pitinský si tu odbyl první čtenou zkoušku Trojanek, což bude další výrazný velký kus pro naše velké jeviště. A v takových vedlejších prostorách se zkouší na první pohled nenápadná inscenace, která se jmenuje Dobrý proti Severáku, což je vlastně adaptace slavného milostného románu, který se odehrává prostřednictvím e-mailové komunikace a ten bude mít premiéru v našem divadelním klubu Dílna hned na začátku února. Co je úplnou novinkou v Městském divadle, tak to je náš divadelní šopík. Měli jsme tady ve spodním foaje takový nevyužitý prostor, chtěli jsme ho využít nějakým způsobem kreativně a otevřeli jsme tam takové příjemné místo, kde si mohou diváci přijít, prolistovat staré scénáře, podívat se na divadelní knihy, ale zároveň si třeba koupit i nějaké předměty, které jsou s divadlem spojeny. Loučím se s vámi a školákům přeji hezké, přestože jen jednodenní pololetní prázdniny. Na viděnou.